Toto je Copacabana za soumraku. Tato nejznámější pláž světa je v délce 3 km celá posetá stovkami volejbalových hřišť, na kterých je i posetmění čilý ruch při umělém osvětlení. Když se Copacabana probudila do dalšího rána. Dominantou severního konce je cukrová homole v bočním pohledu. Charakteristickým znakem Copacabany je široký chodník s vlnkovým vzorem dláždění. Chodník je korzem pro turisty a příležitostí pro karaoke prodat nějaké suvenýry. Je zde bezpočet kiosků k občerstvení. Velmi oblíbeným nápojem je kokosové mléko, které je chutné a zažene žízeň líp než všelijaké koli. Ostatně kokosové ořechy tady rostou přímo nad hlavou. Kokosový ořech může být dobrou zábavou i pro němou tvář. Na koupání je pro karaoke ještě chladno, za to na volejbalových hřištích je provoz hned od rána. Není divu, že Brazilci jsou ve volejbalu mistři světa a že se beach volejbal stal olympijským sportem. V Brazílii vrcholí předvolební kampaň do parlamentu. Jednotliví kandidáti se na každém kroku předhánějí v nákladné, ale asi málo účinné reklamě. V Brazílii je účast ve volbách povinná a neúčast se přísně trestá. Tito kariokové se asi volbami příliš neznepokojují a netrápí. Paralelně s pláží Copacabana běží šestiproudová Avenida Atlantica. Ve svátek odpoledne se polovina této komunikace promění v pěší zónu, kde je dostatek prostoru pro různé radovánky i zábavu dětí.
Copacabánu za rohem navazuje krátká pláž Arpoador, která potom pokračuje jako pláž Ipanema. V Brazílii se těží 90% světové produkce barevných drahokamů. Brazílie je hlavním světovým dodavatelem citrinů, turmalínu, ametistu a akvamarínu. Imperial Topaz se těží pouze v Brazílii. Poblíž pláže Ipanema má své hlavní sídlo firma H. Stern, která je v těžbě, zpracování a prodej drahokamů světovou velmocí. H. Stern ochotně předvede zájemcům své laboratoře brusírny drahokamů i výrobu šperků. Utajovaným provozem firmy je jenom návrh nových vzorů. Stern má své prodejny po celém světě, celkem 160 poboček ve 12 zemích. Byla nad západním Atlantikem silná bouře. To se projevilo na pláži Ipanema velkými vlnami. Moře nebylo moc ke koupání, za to poskytovalo dramatické obrázky rozbouřeného vodního živlu. V dramatičnosti přispělo i zvláštní osvětlení od zapadajícího slunce přes díry v mracích. Na Copacabáně byly též pořádné vlny. I přesto bylo pár lidí ve vodě.